Ahoj všichni, je tu další video Udělej si sám. Přáli jste si něco na Vánoce, tak začneme třeba touhletou blbinkou. Z obyčejné korkové zátky si můžete udělat takhle přívěšek, třeba na stromeček, nebo nějakou dekoraci někam jinam. Je to prostě taková malá mochomůrka a pokud máte chuť, tak to můžete vyzkoušet se mnou. Takže vezmeme korek, bílý a červený lak, pak tady mám ještě špendlík a nějakou šňůrku. Tak jako první namalujeme, nebo pomalujeme ten korek bílým lakem. Nejdřív tam nanesete ideálně nějakou menší vrstvičku a potom ještě překryjete. Tak, už je to zaschlé, takže je to celé doběla. Můžete na to klidně už šahat. A teď jdeme zase, chytíme tu bílou stranu a začneme malovat druhou část červeně. To je zase taková drobnůstka z věcí, které máme všichni doma a může to potěšit a ozdobit ten stromeček. Takže teď necháme zaschnout tu červenou. A až je to zaschlé, tak jdeme ještě na ty puntíky bílé. Tak hezky tam budeme takhle ťupat bílou barvičku. Tak to musí taky zaschnout. Tak, je to suché a myslím si, že to vypadá hezky, je to takové třpitivé, lesklé. Tak a teď teda ještě tam zapíchneme ten rýsováček. To u korku jde úplně jednoduše. Tak a teď vezmeme nějaký ten provázek, já mám takhle ve stejných barvách, bílo-červený. Pořádně to tam uvážeme, udělám tam ještě jeden uzlík. A ještě nahoře uzlík. A pak to můžeme zavěsit. Tak, takže ta roztomilá muchomůrka už je hotová. Mně se to líbí, přijde mi to fakt hezké, takové prostě jednoduché. Můžete to i někam třeba postavit, když to tam nechcete zavěsit. Můžete jich dát víc vedle sebe. Můžete udělat menší, větší, celou řadu prostě. Takže pokud máte chuť, vyzkoušejte, napište mi do komentářů, jak se vám to líbí. Jestli to vyzkoušíte. Takže napište mi určitě všechno do komentářů, dejte mi palec nahoru, mrkněte na další videa, odebírejte a mějte se krásně. Ahoj!